Promiňte, že jsme vás vyrušili, pane Tomeček. Kapitán Jedlička. Potřebujeme jenom pár informací. Prosím vás, posaďte se. Prosím vás, kam jste jel dnes odpoledne svým autem? Já žádný auto nemám. Jak to? Vy nemáte žádné auto? Já jsem ho prodal před měsícem. Počkejte, mám to někde u sebe tady. Ne, to nehledejte. A už ho vůbec nepoužíváte? Ne, vůbec ne. Poslyšte, pane Tomeček. Prosím. Jenom pro úplnost. Vy jste byl tenkrát ráno před tím malérem uspořitelný? Co bych tam dělal? A to se vás právě ptám. To je nesmysl. Já jsem nikdy na dvoře spořitelný nebyl. Že šlo o dvůr spořitelný, jste řekl teď vy sám. Ale my máme informace, že jste tam skutečně byl. Vždyť je to bába sklerotická. Neví, co bylo před hodinou. Ale to, že v době krádeže jsem byl v průjezdě, to ví docela určitě. I když připustím, že se slečna Toufarová mohla mýlit, nechápu, proč jste jí vyhrožoval, když nám to řekne. Ona by mě mohla udělat strašnou ostudu. Jakou ostudu? No, říká, že jsem vyloupil tu kasu. Jo, to se na ní nesmíte zlobit. Ona si totiž všimla, že jste měl klíče od dvora. Stačí, když řeknete, na co jste měl ty klíče a máte pokoj. To je v pořádku. On byl totiž umížený. Ten dvůr je společný a já jsem měl ve čtvrtek celou noc službu.